Kde to jsem? V soudní síni! Uši, ale kým? Pomoc! Co to nejsi? Moje kukaléro. Co to je sakra kukaléro? Jestli pak to není kokain, ten do mého nosánku může. Počkej, možná na Marilyn Manson pomůže. Ember! Pane na nebi, chraň mou postel. Neboj se, to už postel nikomu neposere. Koukej, co právě mám ve svých rukou. To bys chtěla! Dobrý, žiju! Přišla jsi mě soudit, co? Ale koukej, co mám. Flašku plnou kokainu a je jenom moje. Kiš, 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 kiš. Objection reset. Připravte důkazy! Zatka ho, flašku z tebe! Tenhle ten soud nesměl! Nehodlám Johnny mu platit nějaký peníze, zatež to moje peníze! To chce velkou flašku vína! Vyhráli jsme! Myslím, že jo! Jsi si jistý? Johnny měl možná nasráno v posteli, ale Ember teď bude mít nasráno v peněžence. Jdeme se sjet. Jo. My dog step on the bee? Tahle situace se mi vůbec nelíbí. Napíšeš něco na Twitter?